Jste odvážný člověk? To nevím úplně jako v jakém ohledu, jako úplně do všeho se nevrhám. Co se týče třeba jako nějaké, řekněme, tvorby nebo jako něco vytvářet, něco tvořit, tak tam moc strach nemám, tam věřím, že ten strach může být velice svazující, ale třeba i když se mi jako líbí, když někdo sedne na kolo a sjede jako z velkého kopce, tak tam tu odvahu nemám, tam to ne, to já pomaličku pojedu. To je dobře. Ale zajímalo by mě, kolik odvahy vyžadovalo udělat to rozhodnutí, že de facto koupíte a vybudujete divadlo? Jo, no to spíš chtělo matematiku, jo, než tu odvahu. Pardon, na začátku si můžete spočítat spoustu věcí, můžete mít business plán, což vlastně nevím, jestli jste měl. Ten jsem měl, ale jak se říká, Excel snese všechno, takže snesl toho docela dost. A samozřejmě, že tam ta obava byla, protože tam se muselo pracovat i s případem, že to takzvaně nevyjde a že ty peníze jako vyletí pryč. A samozřejmě, když člověk v bance podepisuje v podstatě bianko směnku, kdy ručí svým osobním majetkem, on se to často neříkal, ale já to řeknu, tak to tak je. Ručíte, vy jste si bral úvěr na ten dům, ve kterém vaše divadlo je? Je to tak. Já jsem si ten úvěr nebral, to si brala ta SRO firma, kterou vlastním. A to je samozřejmě společnost s ručením omezeným, jasně, protože má to omezené ručení právě, aby jako člověk jako neručil svým osobním majetkem, ale někdy se stane, že ta banka slušně požádá, zda by teda ten majitel té SRO firmy jaksi nepodepsal i směnku. V případě, že by to nevyšlo, tak samozřejmě oni to tím nepodmiňují, ale je to lepší. Prostě. Je to lepší, ale já jsem s tím vůbec neměl problém, protože jsem tomu projektu věřil a asi by nebyla jiná cesta. Vy jste neměl plán B? Ten plán B by byl, že by ty peníze, jak jste to říkal, že by jako vyfičeli prostě pryč. Tak nějak. A to byl plán B. Já nechci udělat špatně. Já to chápu. Ne, ten plán B samozřejmě byl a kdyby to prostě nevyšlo s tou divadelní produkcí, tak ta budova sama o sobě tam, by tam prostě zůstala. A taky se z toho mohla stát stagiona takzvaná, to znamená, že bych nic neprodukoval, pouze tam vozil. Jasně. To byl plán B a plán C byl, že by se ta budova znova prostě dala k prodeji a z toho výtěžku by se to tak nějak plus minus zapláclo, tak bych asi s nějakou ztrátou skončil, ale nebylo by to o kalhoty. Kdy budete v černých číslech? Jo, tak účetně už tam jsme. Účetně už tam jsme. Ale samozřejmě ten, kdo rozumí účetnictví, tak když řeknu, že splátka úvěru není nákladová položka, tak tomu porozumí. Ale účetně tam v podstatě jsme i přes tu situaci, která teď nastala s tím omezením provozu divadel. No. Je pro mě hrozně zajímavé vás slyšet, jak jako mluvíte v nějakých ekonomických termínech. Evidentně jste se prostě musel prokousat jako nějakým prostě materiálem, aby to dávalo smysl, abyste prostě měl ty obě strany nějak vyvážené a tak dále. A vedle toho zároveň jako přede mnou sedí umělec, který by měl mít toho kreativního ducha do něčeho se pustit možná jako nehleděn doprava doleva. Asi se to ve mně jako smíchalo. Já ještě musím teda doplnit jednu věc, jak ty se ptal na ty černá čísla. Celkově jsme samozřejmě pořád v mínusu, jo? Tam ten úvěr splacen není, ale jako ročně jsme teda jako v černých číslech, jako roční výkaz. Abych to jenom uvedl na pravou míru, jako 10 milionů jsme ještě nevydělali čistého. Ale to vyděláte, to budete mít za chvíli asi, ne? No comment, jak říkají kolegové z politiky. Ale abych se teda dostal k vaší otázce, asi ten crossover vznikl v rodině, protože rodiče hned po revoluci začali podnikat, nebo brzy po revoluci. Mám dva starší bratry, ti potom, když už teda byli velcí a vyrostli a získali rozum a zkušenosti, tak začali taky podnikat. Takže já jsem vlastně celé dětství jako v tom žil plus minus, jo? Nebo že to tak jako, bylo to běžný svět, ve kterém jsem fungoval. Pardon, v tom případě mě teda zajímá, jestli vy jako nejmladší dítě z téhleté jako podnikatelské rodiny s tou erudicí, když jste potom přišel a říkal jste, já si koupím tenhle ten barák v Ostravě a budu tam mít divadlo, tak jestli vám říkali, skvělý nápad, výborný. Ne. Ale jako tak pokyvovali hlavou a říkali, jo, tak to zkus, jo. Tam spíš jako zděšení přišlo ve chvíli, kdy jsem ještě jako mladý junák přišel s tím, že chci jít studovat divadlo na konzervatoř. Tam to jako bylo velké jako zdvižení jako obočí, protože jako umělecký směr se u nás v rodině příliš nepěstoval, neměli jsme žádné herce, muzikanty, nic takového, ani jako nehrozilo, že by jako se to mohlo stát, ale přesto se to stalo, že jsem s tou přihláškou
zkouškou na Ostravskou konzervatoř přišel k rodičům, takže ji nakonec jako podepsali, i když teda s těžkým srdcem, a říkali však uvidíme, on se nás bez tak nedostane, nakonec ano. Takže jsem potom vlastně od těch čísel a matematiky a podnikání vlastně utekl právě k tomu umění. Mm-hmm. A prostě 6 let na Ostravské konzervatoři, kde člověk prostě potkává muzikanty, tanečníky, kolegy herce, komponisty a prostě tady tuhle tu sféru lidí, tak je to samozřejmě jako velké, a ještě profesory, a takže tam to byl jako velký zásah toho umění do toho mého života. A pak jsem nastoupil vlastně do divadla jako herec a až vlastně po 12 letech v klasickém angažmá, kde jsem byl zaměstnaný jako herec, až potom jsem se vlastně vrhl na to podnikání. No, to se dostáváme zpátky k té odvaze. Po 12 letech to všechno vzít a změnit to a vzít si to na vlastní hrb, jako to asi vyžaduje nějakou míru odvahy nebo bláznoství nebo asi to bude všechno se vším, ale ať to posuzují jiní, no. Já to nebudu sám o sobě říkat, že jsem odvážný, že to je takové blbé. Kdyby nebylo covidové krize, dejme tomu roku a půl, tak byli byste tam, kde jste, s divadlem Mír? Ne. Takže vám pomohla ta krize? Jo, jako zní to hrozně blbě, já vždycky říkám, že to zní blbě. Asi to byla ta černá labuť, asi to bylo prostě nějaká ta událost, která se jako zatřásla jako celým systémem a hold to jako někoho pomohlo vystřelit nahoru. Vždycky ale jedním dechem dodávám, že kdybych si mohl vybrat, tak bych si strašně přál, aby žádná covidová krize nepřišla, protože věřím tomu, že bychom se na tu úroveň dostali. Sice by to netrvalo tak dlouho, protože ještě než... Trvalo by to dlouho. Trvalo by to déle. Tak. Tak jsem to možná chtěl říct přesněji. Já jsem tomu porozuměl. Děkuji. Já jsem vlastně, nebo my jsme v divadle Mír tu audiovizuální tvorbu rozdělili vlastně ještě předtím, než ta covidová krize přišla. Konec konců ty první třeba skeče Třech tygrů vznikly v době, kdy ještě všechno fungovalo v uvozovkách normálně v rámci možností. A je ale pravda, že to samozřejmě celé akcelerovalo. No. Hmm.